Tak a únorový horoskop pro kozorohy jsem si nechala nakonec. Tak vy jste měli vlastně minulý měsíc narozeninky, takže teď jsem s vámi uzavřela únorové horoskopy a jdeme se podívat, milí kozorozy, co vás čeká. Vzhledem k tomu, že jste také vstoupili čerstvě do svých karmických let, tak u vás ještě může trochu doznívat nějaké vzrušení z těch posledních dnů, ale snažte si, zlatíčka, co nejvíc ten život zjednodušit. Možná zbytečně si těma svýma starostma, co si kdo o vás třeba pomyslí, nebo jak to všichni ostatní bez vás zvládnou, že si tím možná lámete víc hlavu a zapomínáte na sebe. Takže zjednodušte si život, nezamotávejte se do další žádných aktivit a smluv a mějte to prostě co nejjednodušší. Prostě je takový ten základ jednoduchost. On je to krásný, protože na mě to kouká i každý den v diáři, co mám, tak vlastně ten titulek, název pro tento rok je tam jednoduchost. A je fakt, že tohle to slovo i opravdu sedí, když řeším něco s klienty, si říkám, tak zamři oči, zamysli se nad tím, co chceš, kde se vidíš a odbourej ty strachy, protože kolikrát pak člověk se s někým něco pořeší a řekne, aha, tak já se vlastně o tebe bát nemusím, protože si jenom dělá máme zbytečně starosti o druhý, ale každá dušička tady má svoji vlastní cestou a i když nás někdo opustí, i když se s námi někdo přestane bavit nebo se někdo rozhodne dělat něco jiného, než my jsme mu přáli, tak nás to může úplně jako vykolejit, ale proč? Každý máme právo měnit svoje názory a plány a klidně ze dne na den. Takže prostě tak, jak se druzí rozhodnou, to nemá nikoho ovlivňovat. A my, milí kozorozy, pečujte o sebe a o své hlavně duchovní nebo duševní zdraví. Tak jdeme na to se podívat, co vás v únoru čeká. Tak, rytíř mečů bojování. To je přesně takový ten váš stres, který máte nabalený z těch posledních týdnů a měsíců. Máte toho hodně, hodně kozorohů a kozorožek to odneslo i zdravotně, takže vás ještě prostě teďkon do toho, já nevím, 10. 11. února bude čekat prostě napětí, vybojovat si to své místečko na zemi, uzdravit se a hodit se co nejvíc do klidu. Je tam možná i taková nutnost obhájení svýho postoje, ale prostě jste se zamotali do nějakých komplikací, do postojů i druhých lidí, takže je to prostě karta bojování, napětí, hodně síly, hodně energie, budete potřebovat. A prostě bohužel tenhle ten týden to ještě lepší nevidím. Karta císaře, ta už se myslím, že ve třech různých horoskopech ukázala. Všechny rozhodnutí, které uděláte v tomhle měsíci, tak třeba zpočátku nebudou hned úplně vidět, nebudou oceněni, nebudou to lidi chápat, ale pro vás je karta císaře symbolem hojnosti, prosperity a správného rozhodnutí, což vy zase nohama stojíte pevně na zemi, někdy až moc. Spíš bych vám někdy dala křídla, abyste se povznesli nad tu péči a nad ty starosti ostatních lidí, ale rozhodnutí uděláte správný. Karta 7 pohárů jsou takový ty domněnky, přešlapování na místě, protože taky moje kamarádka jedna kozorožka říká, já vždycky, ale když pak jako beru něco intuitivně a od srdce, tak vždycky na to dojedu. Ale to není, že na to dojede. Ona prostě se musí naučit pracovat právě s tou intuicí a pochopit, že když něco udělá intuitivně, tak jí vždycky vykolejí to, že na to někdo z blízkých blbě zareaguje. A ona to bere jako, že to je špatně. Ale ono to není tak. Prostě to, že někdo zareaguje špatně nebo podle nás špatně na naše rozhodnutí, je prostě jeho problém, ne náš. My jsme se rozhodli tak, jak jsme chtěli. Takže vaše myšlenky zhmotněte, vaše přání. Nebojte se konat, jednat, mluvit, zeptat se, jak to ten druhej cítí. Někdy prostě máme něco v hlavě, takový ten závoj a stačí jenom se zeptat, a jak si to teda představuješ, nebo proč si mi to neřekla, nebo řekni mi, co cítíš a jít si o tom promluvit. To někdy prostě úplně bohatě stačí. A když člověk neví, jak navázat na to, ptejte se. Ptejte se svých přátel, ptejte se dětí, ptejte se kolegů, ptejte se, navažte ten rozhovor, protože tím z toho člověka dostanete ten problém nebo i ten strach, co se před vámi bál říct a tak dále, protože někdy můžete působit, jakože neustoupíte z toho názoru a přitom prostě opravdu stačí jenom to vykomunikovat. Jak já říkám, vyplejte to ven, tak. Dostat to ze sebe, ptát se i těch druhých lidí. Karta blázen vám opravdu pro únor ukazuje nové dobrodružství, stěhování, nové cesty, nápady, myšlenky. Takže opravdu i potom po té promluvě, rozhovoru, rozboru, jak byste si to představovali, dáte hlavy dohromady, uděláte prostě rodinnou sešlost, rodinnou poradu i v práci.
bude to stát za to. Vybojujete si to své místečko na zemi, bude vám krásně i v té rodině, v tom partnerství, v té práci třeba a i třeba v dobrým to místo změníte. Řeknete, hele, ale já i když jsem tady spokojená, tak já prostě cítím, že ta moje cesta je jinde. Nebo už tady nechci bydlet, pojďme se tady přestěhovat. A ten blázen, ten nový začátek toho zení do vody ukazuje. Takže se nebojte těch nových věcí. Uvidíte sami, že i to okolí třeba řekne, no tak jo, tak pojď, já jenom jsem nevěděl, co od tebe mám čekat, protože ty se pořád bojíš nebo neřešíš a tak dále. Práce. Karta 3, pohár je oslava, dobrá zpráva, příjemná zpráva, oslavující zpráva, prostě něco krásného, co přijde. Karta spravedlnost je podpis nové smlouvy, vyřešení nějakých sporů dlouhodobých, takže různý úřady, smlouvy, teď může se to týkat jak práce nebo osobního života, ale prostě jsou tam dobré zprávy a řešení věcí, takže únor pro vás v tomhle ohledu bude velmi příznivý. Papíry, dokumenty, to, co čekáte, bude orazítkováno, odesláno, může se i třeba stát, že třeba budete se muset někde i připomenout, hele, já vám posílala žádost, nezapomněli jste někde na mě, připomeňte se, všechno dobře dopadne. Láska. Poslední soud je tady prozření, pochopení. Tahle karta ukazuje, že možná zjistíte, že některé věci nejsou úplně tak špatný, jak by se zdály, že nemusíte úplně třeba od někoho odcházet nebo někoho opouštět. Karta soud ukazuje lidi v pravém světle, takže pochopíte, že jste mohli možná někde sami vy něco zlepšit a tím by se zlepšil i vztah nebo energie v domácnosti, ale nebo taky prostě řeknete, hele, tohle nemá cenu. Je to prostě takový to pohřbení starého já, znovu zrození, je to analýza toho, jak jsme žili, co jsme dělali. Takže v klidu buď začnete, nebo budete pokračovat ve vztahu v práci, kterou máte, páme se tedy na lásku, a nebo prostě řeknete, hele, tohle nemá cenu, naše cesty se rozdělí. Je to prostě v takovém tom takový to prohlédnutí, že každý dostane, co si zaslouží, je to procitnutí, je to vlastně takový ten poslední krůček před uzavření jedné vaší životní kapitoly. Tak a ještě se podíváme na takovýto zhrnutí, co vás čeká v únoru a nemine, a devět pohárů ukazuje radost. Přes to všechno, co se vám tam bude dít přes ty kotrmelce, tady je jednoznačně vidět, že všechny ty problémy, které okolo sebe máte, jste si způsobili sami svýma myšlenkama a svým postojem, protože všechno berete vážně a všechno potřebujete mít naplánovaný. Já vím, jste zemský znamení, potřebujete mít v tom nějaký systém, ale znovu opakuji, zjednodušte si svůj život. Zamyslete se nad tím, kde chcete být, kde chcete žít, zamřete oči, procítte tu situaci a podle toho začněte jednat. A s druhými lidmi komunikujte, ptejte se, nenechte jako tak, co mi povíš, ale vyloženě dávejte ty otázky, co by si ty lidi představovali, nebo říct, hele, mám v plánu udělat tohle, co na to říkáš, co by si tam přál udělat, jak by mělo vypadat bydlení, nebo ohledně práce. Je opravdu hodně u vás důležitá komunikace, protože ty scénáře, který si v hlavě připravujete. A další věc je syndrom kozorohu. Už jsem to několikrát opakovala, hlavně teda kozorožek, u těch chlapů zase tam je problém s komunikací, oni neradi se svěřují, radši se prostě couvnou někde, utápí se v nějakém smutku nebo sklony k alkoholu, ale vy ženy zase máte problém v tom, že se bojíte před tím mužem nebo i třeba někde před nějakým třeba tím vedoucím někde dokázat nebo ukázat, že jste na stejné úrovni, že jste možná někdy mnohdy šikovnější a mám někdy pocit, že vlastně ženy kozorožky mají vedle sebe partnery jako starší děti, jo? Že o ně moc pečujete místo toho, abyste měli jako ty parťáky, ale vy oni prostě pečujete jako prostě o velké přerostlé děti. Tak možná nad tím bych se zamyslela a možná jakmile k tomuhle budete jinak přistupovat, tak se změní i ten postoj, ten přístup v tom partnerství a i v té práci, protože nemá cenu, aby kozorožka v sobě potlačovala to, jak je šikovná, na jaký je úrovni, jak je inteligentní, a prostě když to otevře, ukáže, tak i ten partner, já věřím tomu, že kozorožky mají většinou vedle sebe správný partnery, že to ocení, ale vy jim prostě dáváte tu matku. Vy jim prostě děláte spíš tu maminku a pak se divíte, že to tam úplně nefunguje tak, jak má. Takže zkuste se nad tím zamyslet, protože s tím se u vás, milé kozorožky, dámy, krásné, inteligentní, chytré, setkávám a je to veliká škola. Je to škoda, škola, škola, to je určitě, ale je to velká škoda.
Tak a jdeme se podívat. Vyjádřete svoji pravdu jasně a s láskou. Takže tady si myslím, není vůbec co řešit. Takže mluvte o tom, co cítíte, nebojte se ukázat, jak jste na tom. Nepotřebujete potlačovat takový to, že jste šikovná, protože se bojíte, že by se toho chlapa dotklo, nebo toho šéfa, nebo šéfový. Ne, ukažte to. Máte v sobě velký dar, tak to projevte. Udělejte ty rozhodnutí. Většina opravdu problémů, co tady vidím v kartách, je z vaší hlavy, z vašeho postoje. Takže jenom to přeberte, otevřte se, ukažte, co umíte, co děláte, udělejte si ty plány a nebojte se, on potom březen už vám zase rozsvítí trošičku jinak tu cestu a ty vaše rozhodnutí a ty kroky, které v březnu uděláte, budou stát za to. Takže milí kozorozi, těšte se na krásné zprávy, dotáhnete nebo vyřešíte spoustu věcí úředních, papírových a komunikujte, mluvte, protože najednou zjistíte, že můžete opravdu jednoznačně něco pohřbít a začít jinak. A nechci říct něco nového, ale začnete jinak, protože nikdy nemá cenu úplně něco lámat přes koleno. Karta dvojka mincí, na to jsem zapomněla, je to životní změna. Na něčem jste usilovně pracovali a je potřeba to zhmotnit. Zasloužíte si tu změnu, změnu postoje, změnu myšlení. Takže se nebojte a už nikdy neříkejte, že já se nemůžu prostě spontánně rozhodnout, protože vždycky narazím. Ano, narazíte, protože od vás každý očekává, že stáhnete ocas mezi nohy a budete zase tam, kde jste byli, zase níž než ten druhej. A já si myslím, že nemáte zapotřebí být ta druhá nebo ten druhý nebo podřadný, protože prostě když něco umíte, tak to ukažte. Pa, pa.